Takže jo, takže nazdar lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího videa a tentokrát je to ze hry Hill Climb Racing. Takže jo, teďka teprve začínám v té hře, jsem ho nemohl počítat, jsem tady to systému a teda jedem. A jak jsem vám říkal v minulém díle, děkuji za lajky, odběry, ale hlavně ne dislajky. A jako hodně komentářů, komentujte to. A jinak chtěl bych poradit, napište mi do komentářů, co mám natáčet, aby mi to tolik nelagovalo. Já myslím, že vy budete vědět, já jsem rychle stáhnu Recordable. Takže teď fakt nevím jako co, jo. Omlouvám se, že nebudu moc mluvit, protože víte, no, nechce se mi. A nebo ještě dejte odběr na André Mašek a ještě na David Mašek a nebo na Roman 11, Martínek 11. A tam dejte taky odběr. A kdo chce, abych natáčel Minecraft nebo Public Transport Simulator, tak mi napište do komentu. Já nevím, na co už mám pro vás natáčet, já vymýšlím hry, já nevím. Na počítači nevím, co bych natáčel a nevím hlavně přes co se dá na počítač. Natáčel bych vám Farming Simulator 2013 z Agromoravany serveru, anebo je ZD Římov, ale teďka fakt nevím. A nebo kdo máte Farming Simulator 2013, tak se prosím připojte na můj server. Dušan a David, pojďte, jo, se to jmenuje. A je to bez hesla, bez modů. Je tam Dušan a David, pojďte. Dušan a David, pojďte, připojte se na to. Ale teďko ne. Až budu hrát tak večír. No. A oni ani jeden like. Ani jeden odběr. Prosím, dávejte mi ty odběry. A lajky. A někdy vám adresu, tam můžete posílat různý dárky, ale to až budu lepší youtuber. Tak tady to dojedem, až padnem, tak bude asi konec videa a já natočím další. A ještě mi napište, co byste chtěli tak natáčet na mobilu. Já nevím na co. Můžete říct nějakou, co ještě u český.
Tak jo, to by byl asi konec pro toto video. Takže ahoj dál. Ahoj dál.